Takže vy děláte... A pak to pomine, já jsem si říkám, ježiš, to je tak báječný, to je skvělá práce. No a tak to je spousta věcí, oni teda někdy to člověk má ve smlouvě, že musí na tu premiéru a tak dále. Že? No, já myslím, že na každou premiéru, když už to zkoušíte a máte třeba dva dny... Ne, myslím filmovou. Jo, tak. No, že to máte někdy no, ve smlouvě. Tak ta filmová tam... premiéra, to už jako není zas tak velký nervák, to už prostě to není, jako hold, jako co to je hotový. No, ale pak je bohužel ten večírek a tam jsou ty no, noviny a tohle to. No, no a jsme u toho. No a to, tak ta divadelní... to jsou věci, které nemusím, ale patří k tomu. A ta divadelní, no tak to je adrenalin, že jo, premiéra v divadle. No, no. A, no. Já to chápu, no. A já no ten adrenalin zrovna moc nemusím, no tak to je všechno. Ne. Ne, já mám ráda jenom ten proces, prostě to... No dobře, tak. Ten proces, jak to hledáme prostě, ať už je to ve filmu, na divadle. A když pak přijete z divadla domů, tak nebo... A jak vy jste na tom s médiama? Myslím, ty sociální sítě a tak. Já skoro nemám vůbec co říct. Jak to? No. Všechněte, nevím, nemám, co jde? No, chtěla jsem říct nějak, ale ono to zase tak úplně není. Ona, ta moje holka, mě přece jenom něco jako na tom naučila, úplně to nejnutnější, ale zase to, co už jsem zvládla, mě jako přijde, že je to fajn, že je to úleva. No a takovou běžnou agendu s mailem, jo, a tak to, jo, to dáte. To dám. Mobilní telefon taky, ano. Nemáte tlačítkač. No, ale dlouho jsem se bránila mít. Jo? Jo, strašně jsem to, ale mám klekl, no. Klekl, no. No, takže a ono už... po 30 letech už to jde. Tak mě nic jiného nezbylo. No, ale tak ne, tak ale to vybavení elektronické dneska je čím dál jaksi větší tlak na to, že bez toho to nepůjde, no, to víme, ne? No, tak jo, já jsem taky si říkala, že to taky, že to nepůjde, no. No že nepůjde. Se aspoň něco musím naučit. Všechno budou QR kódy teďko. Máte s tím problém? Jak kdy? Některý zvládnu jo. A na některý si musím přizvat rodinu. Jo, na QR kód, jo. Jo, jo. A jako... To záleží, jak co zrovna mám zařídit. A jako, no tak ono jde o to, buď to vyfotit a uložit, nebo to snímat přímo, no. No ne, ale nesmí tam být třeba, jako, že mám ještě možnosti nějaký a tak. Jo, takhle, to vás rozhodí hned, no. Jo. Jak mám na výběr, tak... No ale vy, když si teda třeba čtete detektivky, tak čtete klasické knížky. Jo, to mám radši knížku. A když si pustíte video, tak, nebo seriál, tak si pustíte televizi nebo nějaký streamování? Pustím si televizi. Jo, tu streamovací služby to vás jako neužije. Ne? Proč? Nevím. Tak to zkuste aspoň jednou. To si můžete vzít na měsíc zdarma skoro nebo za 50 korun. Já vůbec nevím, o čem mluvíte. Jsem měl tohle podezření právě. Jsem měl tohle podezření. No, no. Tady vidíte, že nelžu. No já nemyslel, že lžete. A říkal jsem si, to se na nic nedívá. No, ne. No ty Netflixy a tak to... No tak to se jako někdy podívám. No třeba v covidu jsem se na to poměrně dost jako koukala. Tak potom jsem mluvil. Jasně, ale potom jako po určitý době, tak hele víte co, já myslím, že docela ty moje detektivky zaberou dost času. Jo, čtete pomalu? Asi jo. Jo. No, já taky nečtu tak často, tak já taky na sebe vyžvaním všechno, víte. No ale tak počkejte, já nečtu tak často, tak... Tak nejsem dyslektik, jako ne, takže ale hlavní mohla, náplní, bych to, mohla bych to zvládnout rychle. Hlavní náplní je válení teda, jo. No jasně. Jo. A co jako mám teď říct? Že, no já se ptám. Že jako běhám, cvičím. No můžete to říkat, no. Když tomu můžu, někdo... Můžu mít takových, víte co... Ne, pozor, ty co čtou, tolik neběhají. Jo? No, no bo ty co běhají vlastně místo toho čtení. Jsou i takový, kteří čtou i běhají. Jsou takový, no a ty čtou o tom, jak běhat, no. No. Ale, a pak jsou ty, pak oni si to měří a takový, tak na to vás asi neužije. Ne, jo, to ne. No, vy jste jaksi pro tu klasiku. No a někdy si vyrazíte někam třeba s dcerou nebo někam takhle? Jo, to jo. Jo. To ráda. Jo. Jako válet se do wellness. Do wellness. Válet se do wellness, no, jo. No teď se pojedeme válet k moři, no. Jo, no to je krásný, no i to je správný. No tak víte co, tak mezi tím třeba já mám teď představení čerstvě po premiéře, no tam byla Zumba například. Co tam no, bylo? Mám v roli
zumbu. Že? Zumbu. No tak se prostě učím zumbu. Takže když mám zrovna tohle, dělám to. A zumba je nějaký ten tanec nebo co? No, no. A když se mám třeba naučit lyžovat, někteří už to zkrátka uměli. Já jsem se to učila do filmu Atlas ptáků. Rozumíte, do filmu tak? Atlas ptáků? Ano. Takže, no pak byl covid, do Alp se nejelo, takže jsem si jenom zaližovala a vůbec to tam nebylo. A už to běželo, ten Atlas ptáků? No. A proč se to jmenovalo Atlas ptáků? Protože Mirek, aspoň teda doufám, že to tak je, že Mirek Donutil, který tam hraje hlavní mužskou roli, má takový seznámek svých milenek a každá má název. Jo, takhle, ano. Je to jako podle ptáků, no. Jo. Už nevím, jestli jsem byla kukačka nebo poštolka. Jo, ale já znal takovýho jednoho, ale ten to měl tak jako normálnějiš, ale jo, že on to měl evidovaný podle atlasu ptáků, aha, to mě uteklo, jak je to dlouho? Před rokem? Jo, tak to ještě teprve uvidím, no. No a sporty a takové věci. No v televizi se podíváte, ne? Ani to ne. Ani to ne? Vás to nebaví? Jo, nevím, krasobruslení. Jo. Gymnastika. Hokej. No, jsou to, hokej, jo. To jsem se ale nějak v dětství tak jako zamilovala do Hlinky a... Jo. No, a od té doby jsme si hráli s holkama prostě na Hlinkovou rodinku. A tam Čím, já jsem se naučila... Prostě... A vy jste si hráli jako, že žijete s Hlinkou, jo? Ne, no tak někdo byl Hlinka tatínek, já jsem byla dítě Hlinku, jako no. Jo, vy jste byli celá jsme rodina. Byli celá rodinka, na to jsme Aha. si hráli na Hlinkovi. No tak to já bych chtěl dělat Hlinku. To věřím. No. A největší zájem byl asi o tu manželku Hlinky, ne? To nevím, no mě bylo asi 8. A Hlinka tam byl jako kluk nějaký? My jsme to hráli samý holky na dívčím internátu. Jo, takhle, takže jedna holka byla Hlinka, jo? Ano, ano. Tak to ne. Už je slabší, to že? To už takhle. Je slabší, no. No, oni mě to napsali, tak, že moje řemeslná pohotovost je jako, není předpokladem dobrýho studia. Jo. A já jsem to tak vzal, maminka to těžce nesla, ale já byl jako spokojený. Že jsem řemeslně pohotový. Tak já už jsem pak byla urputná. Já jak už mě jednou nevzali, tak já už jsem to jako chtěla zkusit. Já jsem byla tak urputná, že jsem šla právě bez té divadelní zkušenosti, kterou jsem nakonec teda neměla ani z toho amatérského souboru, tak jsem šla rovnou k Rajmontovi do Ústí nad Labem do Činoheráku. No. A tam jsem teprve poprvé stála na jevišti. Oni vlastně nevěděli, co tam vzali. No to je jedno, to někdy bývá. No, rozmíjeli to. No, ale ne, to někdy bývá právě dobrý, protože ten člověk přijde takový čistý, bez nějakých kliše a návyků, tak to bývá někdy lepší než ten vyškolený. No, ono s tím školením na herectví je to vůbec otázka. Čeho? No, tak dlouho, jak je třeba. No dobře, tak jako... No tak má to taky nějaký, já nevím, zkoušíš se 6 týdnů někde 2 měsíce. No, tak to, ale kdyby to bylo 4... No a když to budu dopředu vidět, že to bude 4, tak to vydržím, no. A budou to ty 4. No ale pak přijdou 2 roky ležení. No a pak přijde další ležení do té doby, než třeba za 14 dní už mám být někde jinde a dělat něco jiného. Nebo za týden, a za 3 dny. No hej, to je správný, no. Tak se to má. Tak když usínáte, tak něčím se musíte. A to jsem se chtěl zeptat, co si mám dát, to já vždycky koukám na to, co oni jedí, ty tenisti, když mají ty přestávky. Oni některý tam něco, některý banány jsem si všiml. Banány se jí hodně. Banány, já mám doma pořád taky banány. Kofeinový gely jsou a to. Proteinový gely? Kofeinový. Kofeinový gely. To já si někde koupím, ten vercajk. Rychlej cukr, no. A i kolu, ale kolu třeba až tak ve 3. setu, protože... Ta vám pak rychle jako vyprchá. Jo, kolu ve 3. setu. To je dobrý, že to vím, já to často pil před zápasem. A nesmíte prohrát ve 2 setech. To, pak jako... to je blbý, no zase výhoda, že vám zbyde kola, ale. No, potom po zápase si můžete. Můžete, anebo na další turnaj vezete další kolu. Lehnout na tu sedačku pak a doplnit kolu. No, ale já to vždycky pozoroval, anebo něco tak cumlaj a takový, tak to mají nějaký tyhle proteinový. A to se dá koupit normálně. Nebo, no. Něco ano. Hroznový cukr v lékárně klidně. Můžete a jít? Co by se dělo, kdybych já tam seděl, byla ta přestávka, já si začal krájet rybu třeba. Ne, co by, mohl by mě řetí třeba rozhodčí, ať tam s tím nesmrdím? Pacha, to Japonci, no tak... Abych řekl, já si dávám zdravou výživu.
Proza, a můžu ti dát hlavu, chceš? Já vím, že Japonci hodně často chodili s těma jako kuličkama a vždycky tam byla ryba okolo toho, ta rýže. Oni to snídají, obědvají, večeří, takže ještě tak zeptat nějakého Japonce třeba. Nějakého Japonce. Jo. No, ale tak to je vrozený, že takový ono na druhou stranu asi to byla jeho velká přednost i v tom hokeji. Jo, on je takhle v celém životě. Mhm. No, ale není takový moc mluvnej zase. To, no, a doma je to lepší. Jo, doma. No, tak to já doma mluvím taky víc, než kde jinde, jako. Ale není to vždycky jako vítaný. Jo, je to takový, myslím, že ženy nechtějí moc mluvný muž ani. Tak nesmí se to přehánět. No, no, to říká tak Ivana taky. Tady se vymluvíte docela, ne? No, tady mluvím, ale tak tady jako jsou lidi, kteří s tím počítají, že budu mluvit, no. A doma je chci odměnit a oni mě posílají do háje. Já teda občas taky prej moc mluvím. Jo, no, tak ženy celkově jsou trošku mluvnější. No dobře, tak dejme tomu, že bychom byli spolu jako na tenise, vy byste byla jako moje trenérka. Teďko dejme tomu, že by to byla tady ta... Kája Muchová? Ta situace tý. Muchová, já byl bych tam já jako mucha, jako. A teď on by... Co byste mi tak říkala na té lavice, kdybych měl tu přestávku před tím posledním gemem? Co byste... No, my nesmíme. No ne, ale tak co byste mi tak jako říkala, kdybyste mohla vedle mě sedět jako trenérka? Tak to je to takhle jako... No tak co se říká tak jako? Hraj, co můžeš. Tam už, nebo... tam už jako není moc takhle co říct v tom zápase. Spíš člověk jako rozebírá ten zápas třeba předtím. Nebo... No ale tak kdybyste tam... Tak kdyby třeba já jsem byla zrovna ve finále proti Sereně, vedla jsem 2-0, tak bych si řekla jako prostě jdi do toho víc. No to je výborný pokyn, no. Jdi do toho, jako... já díky, já na to zapomněl. No tak ne, ono v tom finále člověk má ty emoce a všechno a ten stres tam je. No to je, no. Kolikrát zapomene na základní věc třeba. No na základní, no tak jako, že, jako že si to neuvědomí, jo. No. Mě to strašně popuzuje, protože tam, tím, jak je ten sport individuální, tak to člověka hrozně rozdráždí, jak je blbej. A zase to má ve svých rukou, ono to má... Já vím, no a ty ruce jsou jako hrozný. Ale a... můžou být taky dobrý. No tak to je váš případ. No. Ale tak to se mně nepřihodilo nikdy. Na druhou stranu taky je důležitá ta fyzická kondice hrát proti té Sereně, to je, když jdete proti Lokomotivě. To... Nebo bylo, ne? No, v jejich nejlepších letech. No, ta jenom přicházela, člověku se dělalo úplně slabo. No je pravda, že jsem zažila, že jsme spolu hráli v Miami a přišli jsme jako k síti vylosovat tou minci, já jsem vyhrála ten los a teď já jsem ráda začínala příjem, jakože jsem nechtěla hned podávat. Podávat. A takže jsem zvolila ten příjem a ona se na mě tak podívala a říká, really? That's great. That's great, jo. Takže jako tak. A já bych obdal rovnou. Takže ona hrála takový ty svoje jako taktický hry už od začátku. No ale to byla jako strašný rány, že jo. Strašný rán, jo, je to... Já si vždycky říkám, když na to koukám, tak televizi, že bych možná přehlíd ten balón. Že bych furt čekal a nějaké Krauzi, ty na druhou stranu už. Tak, no, a není to, je to deprimující, když to lítá, zkoušíte to a nejde to vzít, že jo, někdy. To je pak deprimující. No, no, a nebo to člověk vezme nějakým šourákem, že to sotva doletí a on už se tam řítí celý rozběsněnej ten soupeř. Kam si vás užije, že jo? Nesmíte se nechat zastrašit. Právě v tom tenise do toho posledního míče se to dá pořád vyhrát, takže si odříkáte, to se otočí, to se otočí. Jo. Pak se to někdy neotočí. No a pak jdu domů a říkám si, to se otočí, to se otočí. 6-0, to se otočí, to se otočí. A ten Kanár, to je taky hnusná věc, ne? No. Že jo, takový ponižující trošku. Nula. Nula. To jsem si vždycky, i jako v tom rekreačním sportu, až jsem měl někomu Kanára, tak jsem měl nádherný týden. Ne, tak jako, je to je jako fenomenální hra v tomhle tom, že můžete prohrát 7-5, no tak dobrý, že jo. A 6-0 a domů, to je jako krutý. To víte, že jste měl blbej den. No, hodně blbej dní jsem takhle měl. No. Ona je pravda, tak vy máte pauzu někdy v zimě, ne? Tam... Až listopad, prosinec. Listopad, no, prosinec. Prosinec už máme zase přípravu na novou sezónu, takže tam vlastně já jsem to někde, nebo teď už se ten kalendář trochu poměnil, ale co 3-4 týdny jsme v jiném časovém pásmu byli, takže je to opravdu hodně cestování. No ale ten ženský tenis, to byla taková naše silná stránka, teď to vypadá zase nadějně trošku. Jo, máme skvělou budoucí generaci. Jo, vypadají dobře některé ty tenisky naše.
Je to skvělý. Je tak Rejčíková, nebo jak se jmenuje, že? Rývertovyho roky, který jsou hrozně mladý a je jich tam Linda Nosková, je tam opravdu hodně A co mladý. Ty chlapy, jak to vypadá s chlapama? Teď se tam taky klubou mladí. Jo. Je to jako, tohle se mě taky vždycky ptá, jak je možný, že máte tak úžasný ženy a ne tolik no, mužů. A měla se říct, co my máme celonárodně, tak. No, nevím. A nevíte? Nevím. No něčím to musí být, ale ne. No. Tak jako, že by to bylo tréninkem, nebo toto ne. Asi jsme ženy víc zarputili. No je to možný. Jako řada mužů s tím určitě má osobní zkušenost. To je, je to individuální, těžko říct. Tak. No ne, ale tak je to zvláštní fenomén, že ten náš ženský tenis vlastně, tak máme taky pár vynikajících tenistů mužů, ale ten ženský je nepoměrně takový silnější a i známý ve světě, že jo. Já jakoby spoustakrát se mě ptali, jak vy to děláte, že máte tolik skvělých jakoby a pořád vlastně tenistek a těžko na to dát. Ale já myslím, že my tady máme strašně kvalitní jako odrůdu žen. Jsou krásný a ještě sportovně výborný. Oni nemají ani hezký, no sportovně jak kdy, ale asi máme tady něco cennýho. No, musíme si to hlídat, protože ta krása a ta dovednost, to je světový unikát. Tak tenis tady má dlouhou historii. A to není jen tenis, no. Tak hele, ona, když je ta ženská krásná, tak nemusí být ani sportovec. Jak třeba Anna Kurníková, ta třeba nikdy nebyla světovou jedničkou. A... No, to nemusí být ani sportovkyně. A byla fenomén. Když je krásná, tak dělá hezký život tomu okolí. A v tom, jak si Češky a Slovenky, že Slovenky tady výrazně taky se umisťují, tak myslím, že tohle je ještě navíc, že jsou dobrý tenistky. No. A něco v tom bude. Možná takhle ta metoda toho tréninku tenisového by byla zajímavá pro všechny ženy. Že? Vy jste od kolika let? Od tří. Ježišmarja. Já byl trošku pozadu, takže já bych ve třech tam ani nedošel asi. Ne, vy jste chodila s tatínkem, jo? A ráda jste chodila? To se mě nikdo neptal. Neptal, no to já znám, no, myslím, jak já kamkoliv jsme šel, jak se šel nerad. Já musím říct, že táta měl úžasný talent to dělat formou hry, takže já jsem nikdy neměla zase takový pocit. Jo, vy jste si jako... střihli s tatínkem, jo. Kdo půjde na tenis, jo. Na to mě se tatínek taky na nic neptal, jako, ale vždycky to bylo jako oprus, že jsem někam musel jít. No ne, a druhá věc je od tří let, to je záběr, ne? No. Tak ten, jako pokud chce člověk být v tom no, ne, sportu ale nejlepší, tak... nemůžete chtít nic, že jo? To ne, tak to je o rodičích, jak vás usměrní a co vám ukážou. No to o mě usměrňovali. Já jsem měla o 10 let starší sestru, takže ona byla takovým mým vzorem, takže mě bavilo jí vidět hrát a jo, hrát tak to taky. Jo. Takže... Ale se, víte, tam to je, sestry ty obě taky cvičily, zpívaly, recitovaly. My jsme jenom leželi, kluci, jako. Ale holky byly vlastně aktivní už od tří let a tak dále. Ale tak chlap potřebuje víc času, než se jako probere. To taky souvisí s tím, že on se vlastně celý život nemění, tak nemá kam spěchat. No ta žena projde těma vývojovýma fázema a tak, že jak se říká, ten chlap je furt stejný v podstatě. To jeho zadání je jednoduchý životní, rozmnožit se a pak může padnout. Jo. Zatímco ta žena má úplně jiný zadání, tak možná, že ten výraz nejrozdíl v Česku je ještě větší než kde jinde. No a tak jste teď šťastná, vdaná, máte děti, že jo, tak jste spokojená. Jo, já. A s manželem taky, protože ten je pořádný. Jo. A neuděláte si někdy, když vypadne takový bordel jenom sama pro sebe? To já bych měl dutkání. No, to dělá vydatně, není doma, to, ale... Já to dělá vydatně naše dcera za nás všechny. Dcera, no. Jo. No, ne, a tak já... A to cítí z toho tatínka, tak to tam tak všechno... No, já proto mám... Já teda nejsem pořádný, ale nemám rád nepořádek, ale dělám ho, ale nemám ho rád. A pak je určitá fáze, kdy už jako povolím. To je rezignační moment. A to je takový to váhání, jestli se zoudu do postele a tak, to už... Ale to je, když jsem sám někde, že jo.
Ale ne, měl bych nutkání, když odjede, tam ty komínky a ti to tu, ale ať to hledá potom. A všechno najde takhle? No, jo. No, to jsou tyhle pořádníci, no. Mě to trošku deprimuje, protože já tomu vůbec nerozumím, jak je to možné. Já jako zase nejsem takovej bordelář, takže já tomu do určitý míry rozumím a je to fajn. No tak pro dva pořádničky je to uklízím fajn. Uklízím po dětech, tak aspoň nemusím uklízet potom manželovi ještě. A to uklízení není tak důležitý v životě. No není. Proč ale tak to? Říkáte sám, že máte rád, když je uklízeno. No to přijde uklízečka. Takže vám v tom uklízeným jako je příjemně. Nebo na mě uklidí krásně. Já jsem šťastný, protože zase mám 14 dní, ale jako nebaví mě to furt, je všechno takhle dává. Jako přijde mě to, a taky já jsem emotivní, takže teď mě zajímá tohle, co je tohle a tadyhle, a nebudu všechno vracet na původní místo. A takový, tak to udělá pak ona, když přijde. A uklízí vám někdo? Já. Ale tak tím, že manžel vlastně nedělá bordel, tak ten uklid není tak složitý. No tak to my bychom se unudili takhle. Ne, přece tak si někoho najmat mě uklidí, no. Ale je to krásný. Ale to může být relaxační. To uklízení? Jo. No prosím vás, to mám o relaxaci jinou představu. Dneska vydrhu podlahu. To ne. A jaký... Jinak bychom spali normálně všichni, i skřivaní, i sovy. No ne, že nadužíváme to umělý světlo, jako jo. No. A jaký máte pro to důkazy? No to je každý týden vyjde novej. Jo. Jakej novej? No ze začátku ne. Když jsem to začal říkat před 10 lety, tak to nebylo ještě. A teď oni, když mají lidi poruchy spánku, tak chodí do té spánkové komory? Já jsem tam byl taky. Taky jste tam byl? Mhm, 4 noci. Zase se spal na svý levý straně? Tam jsem se vrtěl. Tam jste se vrtěl? Tam jsem se vrtěl, o tom kamerový záznam, ale já měl kanilu v ruce, protože mi měřil ten melatonin právě. Jo, jak se dopad? No perfektně právě. Jo. A ten melatonin... 96 pikogramů na mililitr krve. Kolik? 96. No, jak se nevytahujte. Vás typuju, tak na... No, se 7 hodinama spánku 50 bych vám dal. Jo, takhle, vy mě budete odhadovat melatonin, jo. No já to poznám. Pikogramech, jo? Jo. Si to večer změřím, až tak vám pošlu mail, hele. No, ale počkejte, ten melatonin je co? Tedy energie, radost? Melatonin, to je ten obráceně, to je ten druhý, serotonin. To je serotonin. To je opozit hormon a on se N-acetyltransferázou vyrábí z toho melatoninu právě. Až ano. Takhle. Ale tam musí být taky podmínka a to je slunce. Když tam není slunce, no to proto mají ty lidi právě špatnou náladu a všechny ty sezónní afektivní poruchy jsou v době, když je málo světla. No dobře, a oni prodávají takový ty umělý světla lampy. No to jo, ale to moc nefunguje. Ne, stojí to dost? No stojí, no. No dobře, ale když máme světlo, víte, jaké je to dneska? Já můžu mít světlo a u žárovek mi píšou, kolik to má kalvína nebo jo, čeho. No, jo. No tak co si mám dát doma? Já vždycky říkám teplý světlo, oni to píšou někdy na ty žárovky. Teplé nebo žluté a bílé a tak dále. Pak máme modré světlo, to je z komputeru. To je špatně, no. To je špatně, no to oni furt píšou, že to je špatně. A ono teda si můžete nastavit, že od soumraku do úsvitu to bude mít ten noční. No a říkají, že to jako je negativní pro ten spánek, to modré světlo, jo. No taky. A já u toho usnu dobře, ale. No, to usne každý, že jo, vy taky usnete u televize. No, ale velmi dobře. Tam jde o kvalitu toho spánku, jo. Protože to, že usnete u televize, ještě neznamená, že melatonin, no. To je ten hormon, jak no, ho znám, no. Špatně říká melatonin, hormon spánku, to není žádný hormon spánku. To je fotoperiodický hormon, a kdyby se to mělo zjednodušit, tak je to hormon tmy, ani ne večera. To znamená, že ty lidé, když usnou u televize, tak rozhodně nemají melatonin. No dobře, ale jsou vyspalí. Jako. Nejsou právě vyspalí. To se právě, ta kvalita, to je jako sklenice vody. No, ne, ale... Jako, že mají v noci spát, přes den, že mají chodit na slunce, to jako nechtějí slyšet. No, nechtějí slyšet, ale tak oni taky musí chodit do práce lidi, že jo, no, a tak jo, dále. No, ať choděj, to je v pořádku. No, ale mě by zajímalo, tak když se tak věnete světlu a tmě a spánku teda, tak co je za problém dneska se světlem? Kromě toho, že v noci někdy není dost tmy teda. Tak přes den ho máme málo.
Čeho? Světla. Světla přes den. No tak to je... Protože jsme pod střechou. Teď my už 90% trávíme pod střechou. No ale tady máte málo světla od října do března, že jo? No to je ono. No, jakože bych šel ráno rozhánět mraky, hele, aby bylo světlo. To. No, ale to stačí, ty tisíce luxů jsou tam pořád. Jo. No jasně. No ale tak světlo my potřebujeme jaksi k životu a energii a tak dále. No a co teďko ty lidi, co jsou skřivaní a sovy, že jo? No. No tak skřivaní to jste vy jste skřivan. No jsem takový mydl, takový nezařazený. No mydl, vy jste skřivan. No, jo. Tak, no. Možná spát půl devátý, hele, to nejste ani skřivan, to jste tak u vrabce už skoro. To jsou ještě jiný machři. Jo. Chodí dřív, no. No, ale to jste skřivan a vstáváte v šest, hele. No a sova chodí nejdřív po půlnoci, že jo? No to si myslí právě, protože oni jsou ovlivněni tím světlem, ale jinak rozdíl mezi sobou a skřivanem je třeba jenom tak hodinu a půl. Jak to? No protože tady máme takovýho dirigenta, to jsou naše suprachiasmatická jádra a ty... Má to každý? Jo, všichni, to máte všichni. A ty mají vnitřní čas. No. A ten čas, kdyby nebyl východ slunce, to je ten startovní výstřel, tak u sov je ten čas delší než 24 hodin a skřivaní mají kratší ten čas než 24 hodin. Jo. Ale obvykle je to třeba 23,5 a 25, to znamená, aha, tam je 1,5 hodiny rozdíl. Ale protože Edison nám před 150 lety přinesl žárovku, tak my jsme to úplně změnili, to, jak používáme světlo a vlastně v noci nadužíváme to světlo a proto nespíme. No tak vy ne, samozřejmě. Vy budete rád, když se vám povede odejít, to, jo. Ale dobře, a tady ty světla, to tak ono se o tom mluví a ty monitory a tak dále. No a co doma, jaký má mít světlo doma? U stolu, když jíme, tak co má mít teplý světlo? No podle toho, jestli je to oběd nebo večeře. Večeře s varlatama u stolu doma. Tak jak to mám já třeba, jo? Jo, no. Vy jak slyšíte varlata, tak... Tak samozřejmě, že musíte rozdělit ty světla podle toho, co se děje doma. No nic jíme. No, ale jí se buď to ráno snídaně, ne, oběd večer, nebo večer. No tak dobře, ale přeskakujeme, jo? Ale tak dobře, vezmeme to od tý večeře. Tak ráno vezmeme je sluníčko. No, ale někdy třeba v zimě. No, to není. No. Není, to znamená, musíme si rozsvítit už k snídani. Ano. No a to bychom měli svítit takovým světlem, které nám dá ten startovní výstřel, aby ten náš dirigent... A to je který světlo? No, to je bílé světlo, bílé. Jako slunce. Aha. Jako to slunce, když... Ne žlutý, bílý. Když jste na pláži, tak takové to krásné kolik slunce. Kolik kelvinů? No, 5000 kelvina. No, tak si tam dám 5000 na snídani, no. Na snídani, no. A to s tím... To na varlata nemá vliv. No má právě. Má? No i to od rána už na to musíte pracovat. Jo, od rána. No jo, tak to my svítíme, blbě letá. No. Je. To je bomba teďko, zítra jdu do elektra. Takže ráno bílé. K obědu to stejné bílé, ale k večeři už musí být potom v úrovni očí teple bílé. Ale víte co, kdyby to dělali na ty krabičky, kdyby žárovy, to tam psali, že jo? Ne, snídaní, obrázek, obědu, parlata, malinký věc. To by byl CRS. No jasně. To už vidím. To chlapi, by byla metrika. Tyhle ty malinký to tyhle dává, tyhle ty. Jednu bednu těhle tady. I ženy by to kupovaly třeba k Vánocům a tak? No jako žena by to kupovala jako pomstu, by mu koupila ty malinký. A... Ne, ale... A on by si tajně svítil těma... A to znamená, a žena není tak háklivá na světlo? No všichni jsme hákliví na světlo. Vždyť se to tady střídalo miliony let. No to jo. Vždycky ve dne bylo světlo. Ano. A v noci byla vždycky tma, no. Jenom měsíc, jednou za 29,5 dne. A to je strašný, že mě svítí. No a to dělá jenom čtvrt luxu, ale. To je čtvrt luxu, no to jenom čtvrt. Právě. Ale to hrozný, to jak auto, když jede vždycky. No a to je jenom za ideálních podmínek. No. Když nesněží, není déšť a musí trošku mrznout. Aha. Jinak je to desetina jenom. No a ale na ulicích je třeba 5. No a co to je, když někdo svaňujou auta? Co to je se světlem? No to je strašný. Strašný, jo. No. Má to taky dopad nějaký? No já jsem si objednával auto a chtěl jsem tam teplý světla dopředu. Vy jste chtěl teplý světla? No jasně. Že byste rozehřál silnice trošku. Ne, jako teplý, teple, bílé. Jako no já vím, ale že byste jel a měl byste jako no, jedinej. No já bych hlavně neoslňoval ty protijedoucí auta, jo. Teda no ty řidiče. Zase, no tak já chci, aby mě neoslňovali hlavně, ale... No a právě, protože
teď se vyrábí jenom ty s těmi bílými, no, tak vlastně si nikdo neuvědomil, oni vždycky říkají ty lidi, ale to s tím je skvěle vidět. No je, no. No je, já vím, já mám dvě takové auta, ale... Máte hodně aut, no tak... No, ale já mám jedno... Souhledem na to, jak jste kvalitní, jako... Není divu, no. Já mám jednoho služebáka, jsem dostal k 50 nám, no. Aha. A já jsem tam právě chtěl ty teplá světla, abych neoslňoval ty protijedoucí, protože to předtím má studená a když jedu z chaty třeba, tak to mi 10x probliknou, abych to stlumil. No tak já jim ukážu, jak to vypadá, ty dálkový. Jo. No jasně. Ty jsi měl kidy tak hele. Jo, tak hele. Aby to aby je chodilo... takový český pozdrav. Tohle ne, chceš? No ale já to... Já, já ty lidi edukuju. Vy je také edukujete. No jasně, aby až příště jdou do autosalonu, aby chtěli taky ty teplý, aby je to neoslňovalo. Protože ve chvíli, když vy jedete a dobře vidíte, no tak ale najednou těch aut je víc a víc, který vás oslňují, jako mě tamhle ten reflektor teďko. A... No to jsme tam dali jenom, že jste přišel. Ale... Jo, normálně to tady není. Jinak to tam není, ne. No to... a když jsme oslněni, tak se nám zavírá ta pupila, ta panenka. Ano. Tak ta se zavře a vlastně ty řidiči míň vidí. Ano, no to já vím. No, no. To je v podstatě nebezpečné. Na chvíli jedu tak jako... No, když jede proti vám auto. A já jsem to měřil samozřejmě. No. A na tlumená ta světla, ono to má takový automatický systém, no, tak to má 200 000 kandela na metr čtvereční. Váš, 200 000 no, kandela? Jasně, váš telefon má třeba 500. Kandela. Kandela na metr čtvereční. A musíte mě teď nějak nenápadně říct, co je kandela. Kandela na metr čtvereční, to je intenzita, to je jas. To, co to vydává, tak aha, jak to cítíte, že vás to... Kandela je měrná jednotka. No, to je SI jednotka, no. Aha, a to je 200 tisíc. A hranice vidění je 300 tisíc kandela na metr čtvereční. Ale dálkový... A když je kandela 400 tisíc? No to, já mám třeba 3 miliony kandela na těch dálkový. Proto to těm lidi... Vy máte nějaký superkáru? Ne, to mají všichni. To mají všichni, kdo mají letky. Máte hodně dobrých věcí, jako... No. A promiňte, že jsem takový... 3 miliony. No a vy právě, já bych vás tipnul, my máme dva druhy samurajů, který to lepějí takhle. Aha. A já bych vás tipnul na nočního. Že bych chodil v noci... To volepovat. Volepovat, jo. A potom jsou denní samurajové a ty, když najdou tu lampu volepenou, tak ji zasnou. A proč se volepujou ty lampy? No, aby nesvítily ty bílí. Protože ty bílí nám narušujou toho... Dirigenta. Ale nejenom nám. My si uděláme blackoutový závěs, ale ty zvířata, když to tady Eklev píše, teď my jsme vyhubili v Evropě, zmizelo 75% biomasy létajícího hmyzu, je fuč prostě. A to jsme udělali světlem, jo? Ne, jenom světlem, ale taky ale světlem. To světlo se nejlépe odstraní, protože pesticidy nemůžeme vyndat ze zemědělství. Ale světlo, jako se... ale světlo se dá vyřešit do jednoho roka. A vy jste říkal něco, že si to vyřešíme blackoutem něco? Ne, blackoutem. Teď jste to říkal. Jo, blackoutovým závěsem. No, blackoutovým jako závěsem. Doma, no, že my lidi si to vyřešíme. No. Já blackoutovým závěsem. Ale co ty zvířata, volně žijící druhy, třeba hmyz? Nebo... Já vím, ale já nevím, co to je blackoutový závěs. No, to je takový závěs, který skrz... Jako hadr doma na, no, na okně. No, to se zdává na okna. Já myslím, že to je něco odbornýho. Hadr na okno. No, normálně jako... obyčejný závěs. Závěs, měl jsem to říct. Ale zase to zní dobře, dej tam ten blackout. A to... Není to jako, vytáhni ten hadr dolů a... Ale to chápu, to bychom chtěli všichni. Ne, ale tohle to bude, jaksi tohle je převratná informace, která má dopad i na soukromý život, protože mě strašně štve, když nemůžu usnout někdy. To se stane, že jo? No. Když ráno něco mám, třeba letadlo nebo takový, tak člověk je jako nervózní. A teď si můžu říkat, ne, že jsem nervózní, ale ještě jako... Tak když to bude občas, tak se nic nestane. No ale bude mě to znervozňovat. To je jako ten jetlag, taky ty lidi ví, jaký mají příznak a stejně znova letí. Že? No to máte pravdu, no. A já to snáším teda docela blbě. No. No a teď si uvědomuju, co mě to stojí. No právě. Ale to nemusí ty lidi ani opustit časové pásmo tady, nemusí opustit Českou republiku a můžou pociťovat příznaky jetlagu, protože mají takzvaný sociální jetlag. Že nechodějí spát pravidelně ve stejný čas, v týdnu a o víkendu. To znamená, v týdnu jako nějak chodí podle toho, jak chodí do školy nebo do práce, a o víkendu kalej, že jo, večer. No ale prostě... to kalej, proto aby dobře spali, hele. No, to nevím.
No. Prostě kalej. No, dobře. Tak to záleží, kde je. Přes půl noc. Nic, to, že mám brát léky, jo, to je dobré. No, vidíte. A když kalej, tak to potom chtějí dospat. To znamená, oni nevstávají jako v týdnu, ale třeba jdou spát o 3, 4, 5 hodin. No, teď je víkend, vstávají. No, to je ono. Nabrát, no. Jenže ten dirigent je potom zmatený. Se nelíbí to slovo dirigent. Ne. Takže to vypadá, že je s náma někdo ještě. Suprachiasmatická jádra se to jmenuje. Jak se to jmenuje? Suprachiasmatická jádra. No, to je ještě horší než no dirigent. Právě. Ten dirigent je lepší, to si budete pamatovat i vy. Jo. No ale tak chcete přes víkend nabrat síly, užít si s kamarádama, tak trošku zakalíte, no. Pak spíte. No. A pak to máte, jako kdybyste každý pátek odletěl do Spojených států a zase se vrátil, že jo, v neděli. To takhle, když to protáhnu, jo. Jo. No tak to je úplná tma, opravdu. Tam je, já bych ji stejně neviděl. Tam je fakt taková tma, že já si nevidím na špičku nosu. To máte doma? To máme doma, no. A když někam jedete, tak tam si to vytvoříte takové? No teď jsem spal v Kutný hoře v celé. V celé? No. Jste si jel vychrupnout jako rekreač. V Kutný hoře je Gásk, to je ta galerie z Českého kraje. Já vím, Kutnou horu znám výborně. No. A tam oni mají ten klášter no. A ty hosti, tak můžou spát tam v celé. A vy si chodíte takhle už požitkově spát do takovejhle no, jako... No, a já už jsem měl druhý klášter. Jo. A já jsem čekal nějaký zážitek noční, ale nebyl. Ne, počkejte, čemu říkáte zážitek? No, tyhle ty starý místa, no. Tak jako působí na ten spánek, že právě nespím celou noc na jedné straně, že se třeba vrtím. Že se přetočíte. Nebo se mi něco zdá, jako živej sen skoro.